domů jak po provaze a držím balans a je mi blaze. Po noci černý, černý jak saze, černý jak uhlí na tendru. Vracím se domů a je mi blaze, hvízdám si píseň flamendrů. Vracím se domů a je mi blaze, hvízdám si píseň flamendrů. To mají páni, páni bez zvyku, do lásky vjedou v raním rychlíku. To mají páni, to mají páni, to mají páni bez zvyku, do lásky vjedou, do lásky vjedou v rychlíku. Vlak lásky jede růžovou dálí, srdéčko veze na tendru. A nakonec jen prázdná kolej zbývá smutnému flamendru. To mají páni, páni bez zvyku, do lásky vjedou v raním rychlíku. To mají páni, to mají páni, to mají páni bez zvyku, do lásky vjedou, do lásky vjedou v rychlíku. Co je to za flamendra, co našel tu mrtvou? Sláva Podrazil, pane Rado. Mladokomik ze Švandějáku. A, pěkná firma. A kde se tak zřídil, odkud pak šel? Z večírku u pana ministra. Ale, a od kterýho pak? No tak, svatej muž pořádal piknik. Doufám, že ne v celibátu. Určitě ne, pane Rado. Bez ženských by mu Slávinek Podrazilu nešel zaspívat ani Housavej klíč. A kdo to je ten zapíchnutý? To kdybychom věděli, pane Rado. Hele, dostrkejte ho sem. Na, vy tam, no. Pojď sem, pomoz mi. Jo, jo. No pojďte, pojďte, pojďte. No, položte ho sem. Tak. Tak, dobrý. Tak prosím, Bansko, rozejděte se. Tady není žádný divadlo. Tak dělejte. Rozejděte se. Honem, honem. Ježišmarja. Pane Rado. To je přeci on. Doufar. No jo. A my po něm už dva měsíce jdeme za tu kasu a za toho zabitýho vrátního v Legiobance. Tak vydá. On vám zmizel, teď si tady klidně leží ve Vltavě. A řekl bych po dnešní noci. Podívejte, někdo mu vrazil kudlu rovnou do ledvy. Kdo to tak asi mohl udělat? Odvez toho na soudní, ať se doktor Vejvoda podívá, co a jak s ním bylo. Jo. Dostáte to pořádně. No, naložte se. Hele, hrýte bacháku, tak tohle nevypadá. A jdeme. Já už jsem tady říkal leta a nepamatuju si, že bych nikdy udělal. Tak, pohněte hoši, tam čeká vůz, pojďte sem. Rozežeňte to tam. Bože! Prosím, pane Rado. Kdo by nám mohl něco blížšího říct o tom Toufarovi? No, hlásím, pane Rado, že nejspíš jeho poslední milá. Anža Kulatá, prostitutka, vzpomínáte si na ní? Na. Galerka jí říká paraplíčko. Vzpomínáte si, protože ona nosí pořád takový červený paraplíčko, i když šlape dlažbu. Čak,
tak mi tu nobeldámu sofort pošlete na direkci Moušek. No. Pane Plíčko, otevři. No my víme, že jsi doma, otevři. Kulatá, otevřte, my víme, že jste doma. Okamžitě otevři. Pane Plíčko, otevři. Policie. Máš pravdu. Otevři, okamžitě otevřte. Jménem zákona otevři. Policie. Co se děje, pánové? Kde jste? No, nedělej, že nás neznáš. Pan Růže, pěkně vítám. Jsou k nám hosti. Mám Bouše, stěhá služebnice. Jsi tady sama? Nikoho tady nemáš? Žádnýho šlofa? Vy někoho hledáte, páni? Kdy jsi viděl naposledy toho, svýho Toufara? Ježišmarja, pánové, už 2 měsíce vám říkám, že jsem ho neviděla. Já nelžu. Nic o něm nevím od té doby, jak se stal ten malér v Legiobance. Ani dnes v noci se ti nepřipadl do cesty? Kdyby se objevil, tak přece podám hlášku, ne? To já bych policii nikdy nelhala. Já náhodou vím, co je moje povinnost. Když teda víš, co je tvoje povinnost, tak nám řekni, komu patří tahle kravata. Jo, tak to vám tady byl, počkejte, kdy pak to bylo? Jo, předevčírem. Předevčírem takovej lepší pán, prokurista, no. A jak to tak bejvá v té veselosti, no, tak ji tady zapomněl, no. Jsi byl náramně spokojený. Líbí se vám ta kravata, pane Bouše? A tyhle ty dva vajgly, ty kouřil taky ten pan prokurista, jo? Předevčírem. Ne, to... To já sama. Jsem vám tak zapomnětlivá. Já si klidně zapálím jednu cigaretu a druhou si klidně odpálím. Vodí. Jo. No. Takže ty kouříš 2 cigára na jednu, jo? No. Pane inspektor, kdybyste mě nevěřil, co mě to stojí, tohleto merglí? No jo. No? To jo. Pepo. No? Pojď se podívat. Víš, tahle stopa. No jo. Někdo tu zdrhnul. Člověče, to je... Tak děvenko, tohle to ti přijde draho. Kdo tady byl? Nikdo, pane inspektor. Kdo strhnul oknem? Nikdo, pane inspektor. Tak dobrá. Nechceš kápnout božskou. Tak oblíkat a jdeme. A tady máš ten svůj odznak. Tak ten utopený Toufar byl opravdu bodnut do ledvin. A to nějak ze spodu. Asi takhle. Jo, a důležitý je, že se dostal do vody už mrtvej. Ty zmožděniny na těle jsou asi způsobeny nárazy na kamenej břeh, víš? Po kterým tělo sklouzlo do vody. No dobře, ale tady píšeš na pravém zápěstí silná podlitina, tak co to má znamenat? No, snad ho někdo pevně tisknul, nebo tahal za ruku, nebo co, to já ti přesně určit nemůžu. Čím to bylo způsobeno? No jo, dobře, dobře, já rozumím, rozumím. Proto jsme na nábřeží našli taky stopy krve. Někdo ho napřed píchnul a potom, jak říkáš, ho tah do vody. No, možný tak, to je to. Tak asi jo. No ale kdo? Na noži žádný otisky nejsou, vrah patrně pracoval v rukavicích, no to je konec, žádný novou. No. Dále. Pane Rado, mám tady Ančku Paraplíčko. Mama, mi se pustit? Samozřejmě, pane Bouše, už čekám. Padej, padej, děvenko. Stivé ruky pohybení. Pane vrchní policejní Rado. Má úcta. No tak pojďte dál, pojďte dál. No. A posaďte se, slečno kulatá. Poklona, pane doktor. Poklona. Děkuji vám. Herkot, takovou dámu už jsme tady dlouho neměli. Ale chovat se umíte, slečno kulatá, jen co je pravda. Kdybyste se neživila prostitucí, Paraplíčko,
Ale já mám prosím knížku a jsem úplně v pořádku. Pan doktor to tady může dosvědčit. Jo, pane doktor? Zatím jo, vážená slečna. To byla doba, kdy jste toho řemesla nechala a žila jste s pořádaným životem. To jste bydlela tenkrát na hromádce s nějakým jistým pěničkou, jo? Je vidět, že jste si potrpěla na dobrou společnost. Pěnička je dobrák. Snad. Ale mimo to je to taky kasas. Šikovnej a proto nebezpečný. To je možný, ale jako chlap to byl tak trochu ňouma. A proto jste ho tady opustila a chytla se toho toufara? A vrátila se na ulici k řemeslu, co? To ten toufar vás tomu nutil? Tak spíš nebyl proti tomu. A ty si mu dávala peníze z kšeftu, že jo? Co víš o jeho spoluúčasti na loupeži v Legiobance? Nic, přísahám. Kdy jsi naposledy viděla toufara? 3 dny, 2 měsíce, já to můžu tady odpřísáhnout. Kde je teď toufar? To nevím, pane Rado. Znáte tohohle člověka? Ježiši Kriste, toufar. Co jsem... kdo ho takhle zřídil? Prošej! No tak, pančka, parapič o mě, rozum. Ježiši, tak pomoct, člověče. Co je? Je to pravda, že je neboštík? Už je to tak. Někdo vám toho vašeho fešáka udělal. Nevíte, kdo by to mohl být? Tak vy ani netušíte, proč ani kdo ho zabil. Komu patří tahle kravata? Kdo byl u tebe dnes v noci? Byl to ten, komu patří tahle kravata? No, nechceš, holka, vypovídat? Nechceš. Dobrá. Ale vražda je vražda, má zlata. A proto si tě tady, drobátko, necháme. Až si to rozmyslíš. Bouše, odvejtej. No, tak pojď. Pojď, pojď, kočičku, pojď. Ale Rado, já porád myslím na toho jejího bejvalýho milýho. Že by on třeba ze žárlivosti, rozumíte? On se totiž nedávno vrátil z Lafáku. No jo, to mě nějak neštimuje. To pak se někdo může jmenovat pěnička a být přitom brahe. No. Ale když on tam u ní někdo byl, když jsme k ní přišli. A pan strhnul oknem. A vy myslíte, že by to mohl být on? No tak dobrá, Brůžek, tak na toho pěničku mrkněte, co dělá a jestli má pořádný alibi pro tu kritickou noc a tak dále, no tak to už vy si budete vědět. Rady. Ta holka hodně ví. Víc, než si myslíme. A proto bude dobrý udělat pořádnou prohlídku v jejím kumbálu. Pan Pěnička? Jo. Já bych si s vámi rád o něčem popovídal, pane Pěnička. No, když to si veď. O čem? Taková zvláštní věc. Zkrátka já se... Jo. My se známe, pane Brůžek, že jo? Vyklopte, co chcete. Kde jste byl předevčírem v noci? Erno! Jo, tady pan inspektor by se rád na něco zeptal. Už nejdím. A co to uhlíte? Hele, jdi tam ještě do patu, no. Tak přidejte. Zdravíčko, pane inspektor, o co běží?
Tady pan Brůžek by rád věděl, kde jsme byli a co jsme dělali předevčírem. No, kde jsme byli přece na kladě, pasovali jsme uhlí, ne? Celý den, pane inspektor. Až do noci. Samo, až do noci. No dobrý. A co potom? Co jste dělali až do rána? Pane inspektor, skládal jste někdy 20 tun uhla? Sakra, to je přeci robu, Pepo. Až to, a proto jsme chrněli až do včerejšího odpoledne, že jo? Dobrý. A kde se spali? No, kde jsme spali? Přece v uhelných barákách na kladně. Potom jsme jeli do Prahy s 5 vozama. A tady Pěnička byl s vámi? No, on přece chrápal vedle mě, ještě teď mám zalehnutý úkop, pane. No. Byl nás tam celkem, kolik? 2, 4, 6, 9, 8, 7. 7. Jestli je rýmu, já jim je zavolám. Ne, ne, není třeba. No, tak vám děkuju. Pravda se stalo služebníček, pane. Tak co, Máňo, přijde? Já jsem tyčinky prospravil, rozumíš? Jo, a co se vlastně stalo, že jsem tak smělej? Tuhle kravatu neznáte, co? Pěkná kravátle. Či pak je? Vy jste takovou nikdy nenosil. Ne. Dejte si pozor, Pěničko. My si můžeme ověřit, jestli jste ji nosil nebo ne. Jo, to jo, to jo. Jenže těhle těch si můžete za 3 káče koupit vasu třeba tucet. Takže máte v ruce úplný prd, pane inspektore. Můžu jít? Zmizte. Tak tohle to jsem, pane Rado, našel u paraplíčka na půdě. Měla to schovaný mezi starýma hadrama. Mrcha jedna. Hergot, kasařský náčiní. A jak se hodko zrovna u ty Doroty? A co se čekal, pane Brůžek? Že bude mít doma sebraný...